ti na vás, tady na vás vidím. Budeme pokračovat tam, kde jsme skončili teda skoro, vzhledem k tomu, že ten safe je nějaký podělaný a háž to strašně dozadu. Tak jak moc dozadu mě to hodilo? Není ještě odhalený tenhle ten. Tahle je pořád v koncílu. Aha, mě to hodilo na začátek úplně toho střetu. OK. Tohle bude zajímavý. Tref se, tyhle, 65, to musíš dát. Za 3. Žiši. Pěkně. To je věc, na kterou jsem úplně zapomněl. 64, pojď. Tref se, ty pičo. Tak ne. Tref se. Yes, Grace. Skoro, skoro. Toho doráž. Borně, to je granátomečík v prdeli. Ty jsi moc daleko, tak pojď zmáčknout truhličku aspoň. We're picking up a steady signal from the transponder. Firebrand is en route to make the pickup. Orders confirmed. Moving out. Hostile forces spotted. Scanning. Tak, kulometčík, kde se mi budeš hodit, holka? Zkusíme tě strčit sem. Stačí to, stačí to. Supresni ho. Nic si nevystřelí. Jo, to poberou.
is on deck for recovery. Keep marking those crates, Menace 1-5. Devadesát procent, ty píčo, on se netrefí. No tak ten je mrtvej. Pojď a doraž ho. Yes. Target eliminated. Dead in the water here. Got it covered. I'm going. Moving to Overwatch. 74. Pojď, to dáš. Nedáš. Still up. They're moving as quickly as they can to get those crates. If we want our share, we'll have to move just as fast. Tref se. Tak ne, já stejně ten skurvený, tu skurvenou věc nechtěl sundat. OBS rychlost, no tak. Okay. Vedle! 97%! To není možný, ne? Takhle statistika nefunguje. Skurvenýho snajpera, aby sundal dementního drona, který je půl metru od člověka z brokovnicí. Jo, prober. Přebíjí. Good to go. Here I come.
seconds away. Super. Užitečnej. Máš, že se na to potřebuješ holotargetnout? Bží to skurvenýho skurvence. Yes, zásah, aspoň Grace. Mediku, utíkej. Run and gun. Hlídej. Cože? Proč po něm ty tím měl supresovat?
Za dva jenom, určitě samozřejmě. Mhm. Nedoběhne. Bože, jsi useless. Fuck you. Medic, ty musíš sem. Good to go. Advent's locator is down and our transponder is active. Firebrand will handle the pickup. Hoř hnuse. Zase ty píčo prostě. Takže tak chcípne, vole, úplně k píči. Kdo prošel jakou zdí, jak, co? Ještě hoří, už nehoří, dobře. Se postaráme o to, aby už hořet nemusel, narvím tu brokovnici třeba do prdele. Tohle, kurva.
Tohle je ta Shinobi. A kdo byl tohle? Ten kreten z brokovnicí je tady. Všechno ho máme. Kreten z brokovnicí, technik. Ne, raketometčík. Jo, tohodle, to je psionická síla. Granátometčík. Inženýr. Ne, ten je tady, ale má jenom jednu lékárničku. Já nevím, co bylo tohleto za kokota. Pre Skyranger přiletí až za 4 kola a tohle chcípne za 3. Samozřejmě jenom za 2. Geniální. Střelovače mám. Já vím, která to je. To je ta, co může střílet víckrát. Asi chci radši tu. Vedle nečekaně. Nech mě hádat vedle. Ty vole zásadí, teď je holotargetnutá, pravda. 10%. Voltní. Svini. Jsme ještě teda. Já vím, ale já ji nemám jak ošetřit. Já měl jenom jednu lékárničku. Můžu ještě zvednout, jo? Já myslím, že teď už nezvednu.
můžu jenom ošetřovacím protokolem, a když to asi nezastaví krvácení, mohlo by? Technicky ten counter z ní zmizel. Nepřestane krvácet, no tak tam je vykrvácí. Úžasný. Overwatch, Overwatch. Ty se přesuň k extrakci blíž. Ne, prostě tenhle medic ještě nemá ten perk, že u sebe nosí 4 lékárničky. Musí u sebe jenom jednu. Tak, a ty můžeš probrat, ty nemůžeš zvednout. OK, tak hlídej. Ty nemůžeš ani říkat tomu gremlinovi, co má dělat. Dobře, taky polož. Stejně umře. Holce nedá nic dělat, Skyranger to nestíhá. Proberí, ať ti nikdo nemusí nosit. Ta evakuuje přednostně. Aspoň ji vezmeme domů. Leave no one behind. Aktivuju všechny ty overwatche a všichni se trefí. Ta mrtvá? Yes. Yes, to byl ten granátometčík, aspoň něco. Ten z brokovnicí něco udělal. Aspoň nemají overwatche naházený, takže zdrhám. Evakuace. Jo. Tak tahle mise se úplně nepovedla. Ty píčo, zrovna Shinobiho, toho nemám náhradního. S nima budu muset posílat Rukýho. Ne, evakuace, ne Overwatch. I ti mrtví.
Úplně nevím, jestli excellent. Hodnocení acceptable. ...32 kombinovaných zabití, OK. Máme z toho aspoň nějaký věci, takže můžeme postavit nový zbraně, ale se to nevyplatilo. Pomstěme jí! Nevím, proč to vytvořil tak ošklivý vojáky jako na začátek, ale... Povýšení, co z toho? Fantoma nechci úplně k ničemu. Center mass. Vanishing point of base damage when using guns. OK. Confront aim and defend exit targets at lower elevation. To se vyplatí. Lepší aim, beru lepší aim, dokud ti nemám scopy. Field Surgeon. Reaction shots covers aim most enemy cannot be triggered by any enemy action, not just movement. Ne, Field Surgeon. To je až tady, ten polní lékař. OK. Lockdown. Plus 20 to hit against enemy who attempt to move when press. Your gear includes extra layer of protection granted to available hit points and less damage from explosive. OK, to je dobrý. Dám, z tebe chci mít tanka, takže rozhodně. Napalm. Flamethrower může způsobovat paniku, OK. Activate the grant defense at the beginning of the next turn, does not cost an action, have 5 turn. Grenades and standard rockets can inflict critical damage. Ne, fortify zní hodně dobře. Protože mi lhal ta překladatelská stránka. Mělo to přeložit i ten, protože tohle to je mod. Tohle to není klasický XCOM, tohle to je Long War mod, který vlastně upravuje celou základní hru. Měl být přeložený i ten mod, ale ta čeština do toho modu nefunguje z nějakého důvodu. Takže základní hra je česky, ale věci z toho modu jsou anglicky. Co seš ty? Skid Corporal Willy... ne, Lokon. Jo, ty máš tu upilovanou brokovnici, to jsem ještě v životě nepoužil, ale OK. Ale tobě dám ten cover fire, to by se bude hodit. Ty máš to Ever Vigilance. Ever Vigilant. Tohle všechno kvůli 34 zásobám. Dobře, pět mimozemských slintů a krystal Etheria, ale... Elleria, ale... Málo vědců, já vím. Snažím se. Já mám málo úplně všeho. A jsem devědec, OK, tak potřebuji, aby se rychlejc healovalo, pardon, výzkume, ale mám moc zraněných vojáků. Vlastně ruký tým mi tady hackuje workstation. Jsme toho ruký týmu. Na to nemám vojáky. A já potřebuju kasárny, squad management. Dám vám nějakýho nováčka. Protože jsme přišli o Shinobiho. What these recruits lack in experience, they make up for in grit. Už mám jenom 4 volný vojáky, shit.
To nie je dobré, to nie je dobré. Potřebuju mnohem víc rekrutů. Ahoj, Peťo. Právě jsme dokončili tu příšernou operaci. Jedno KIA, jeden smrtelně zraněný. Neměl jsem dost medkitů. A Firebrand přistál okolo po tom, co vykrvácel. I'm sure you will find the results to be as intriguing as I do, Commander. Já nemám prostě mimozemský slinty. Tak budem zrychlovat research, no? Co mi zbývá? Chcípl mi Shinobi. Jsem smutnej. Maximum power construction initiated. Svetlana Guzevová bude pomáhat při stavbě relé. No, já doufám, že tady z toho by mohl vzejít nějaký novej. Co to je? Hack workstation, informace, nemám na to lidi. Navíc je to pozdě. You have made considerable progress against the aliens over the past month, Commander. I hope that your ongoing efforts will only lead to further success. If there's one thing the Elders blessed me with, it's patience. In this case, things are already moving faster than I had expected. Připravuje se permanent grazing fire. Some enemies gain grazing fire ability. We have a chance to deal the elders a great blow, should you wish us to, Commander. Mě nejvíc štve, že já nemůžu, že nemám ty mise na to, abych hledal toho Chosena. Avenger plotting new course. Tak, teďka když mám zase trošku peněz. Our only option is to find them first. To do that, we'll need to work with the resistance on a covert action in the ring. New orders, Commander? Bulba, Stengan. A laser pistole. Tohle to jsou všechno pro speciální vojáky. Nevím. Jakože tenhle ten Chosen by měl být přiřazený k templářům, ale templáři mi nedávají misi na jeho vystupování. Must have been pretty cushy working with Advent. Like most people, I wanted to believe that the aliens were legitimate. Ale kdybych zkusil zase navázat kontakt tady v Indii, tak potřebuju 160 informací. OK, to nemám. A tady potřebuju 80. You should have known better. The aliens would never have come here if they wanted peace. As I said, it was a mistake. One I hope to atone for through my efforts with XCOM. Then I'd say you've got your work cut out for you. Psionická bouře. Readiness. Enemy readiness vulnerable. Evac with flare, free turns, max 8, timer 9. Concealed start, malá obec. Jo, to by mohlo jít. A je v tom Intel package. Jdou tam teda úplně noví rekruti, ale měl by tam být, měl by to být 1v1, tak snad. Hack workstation, hack hidden resistance computer. Menace 1-5, this is Avenger. The access point we're after is just ahead.
Move to secure the area. Expect hostile resistance. As I expected, the psionic readings we detected in this area can be attributed to a number of psionically powerful aliens near our position. I would urge caution, Commander. I'm on the move. Hostile targets in sight. Střelovač, tebe bych nejradši posadil, a jo, já tě potom posadím tady, ale teďka si vlez semka, ať máš rozhled. Potom si klidně můžeme hrát s panenkama a je, hele, plakát. Udělat nějaký vojáky na míru, protože jsou fakt ohavný ty vygenerovaný. Když už tu válečnou situaci nemáme jen fix komu. Jako líbí se mi, že se krejou za tou komunistickou houpačkou, ty vole. Nelítej blízko. Tak hlavně, abysme si... Hele, já myslím, že odkazy jsou blokovaný ze základu. Takže mi to pošli na Discord. Okay. Samozřejmě jsou tam sektoidi, fuj, mrchy. Tam jsem taky viděl, jo, to jsou civilisti. Okay, to zařval nějak nahlas, to se mi nelíbí. Ne, tak v pohodě. Máme hackera naštěstí. Tak ten to potom může hacknout na dálku. Good copy, moving on target. Fully covered. Oh fuck. We're in their sights. They're on the move. Ah, nazdar komáre, druhý. Shit. Mám docela na píču pozici. Řeknu to na plnou držku. Hele, bojuju na Sibiři, tam teplejc nebude. Ty nemáš. Úplně nový odstřelovač. Shit. Tak se schovej aspoň. Homo targetního, ať ho někdo zastřelí. Ale já jinde než na Sibiři nejsem zatím. Jakože rád bych ti vyhověl, ale
Commander, we have confirmation of the exposed access point. Crit za 6. Yes. I'm on it. A ty, čupko. Žer granát. Za 2! Proč furt dávaj ten nejmenší možný damage, co můžou? Fuck you, prostě, nepřežiješ ten granát, ti říkám, tady máš druhej. Debile. Ty doraž tohodle. Strhej, správně. Vidím střelovat, že tu pek hovnu. Strahov je prostě ghetto, to prostě, to má ten svůj feel. Chcípni, debile. No ale co já mám dělat tamhle s tím, ty vole, na toho nikdo nedostřelí. To je úplně geniální, výborně. To nemůžu, protože postřílí vlastní. Vedle. A ty zdrhej prostě někam dopryč, ty vole. Ugly.
Dobrý, no. Jak to, jo, tady jsou zavřené dveře, proto nikdo nevidí do toho baráku. Hlavně jsou strašně scale-upnutý, ty vole, na to, že je to čtvrtá mise, ty vole. Jo, pátá mise. Target location. Holding position. Eyes on the prize. Time to motor. Position. Objective sighted. Commander, we have confirmation of the exposed access point. Ah, nazdar Merkusy, nazdar. Narušení sítě, resistant broadcast, 15%. Position confirmed. Moving to Overwatch. Got a cover. Overwatch, tak a teďka ty to hackni. Accessing system. Tak zkusíme ten brodk. Ty krávo, kousek. Nemusím eliminovat díky módu. Trefíš se na takovou blízkost? Ne. Ne. Yes. Ale no tak, to byly zásahy, no si myslím. A jak to jde, jak to jde?
čekaně. Když si tak hezky stoup. ...86%. Grace, výborný. Pak hovnu. 84. Vedle. Ty píčo, jak proti tomu mám bojovat s těma dle životama, ty píčo. Překladám, že ty se opět netrefíš. Ne, ty vole, dobrý, zásah jeden. Ty píčo. Ty krávo. To je laker. Výborný. Teďka se ještě mají... Předpokládám... samozřejmě znova. Jo, jasně, reanimate ho. Výborně. Pokládám, že no, takže to je výborný. Tref se, prosím. Yes! Co? Se nechám přegenerovat tu misi. Protože tohle to prostě nejde.
Už nejsme na Sibiři, aspoň jsme v Pekingu. Už to vypadá, že bych mohl mít třeba jako vejškovou výhodu. Can be attributed to a number of psionically powerful aliens near our position. I would urge caution, Commander. Affirmative. Moving out. Civilisti, Ježíši Kriste, překážej. Tak pojď, močko. Už je slyším, Přesně to, co jsem čekal, prostě. Vodník, ať z prdele se prostě vyřítí nepřítel. A... Tamhle ti se glitchujou. Hej, tak kurva, kam až letí do píči? Píčo.
z Ruska hlásí 1400 zatčených protiválečných protestantů. Eyes on a hostile patrol. Ty tahle ta věc, která si prostě rozhodne, že letí sem. Tak to se musí zestřelit. Někdo schodil net, to je příjemné. A to nebrejkuje a tohle brejkne. Tak doufám, že vám internet za chvilku zase, doufám, že vám internet se spravěj. Hello there. Nazdar, Poison Fishy. Jak to jde, jak to jde? Tyčům, kde mám to, kde mám hackera? Tady. Mám zavolaný Ivek, aby to bylo když tak rychlý. Nechci vybíhat tak moc dopředu, protože já se bojím, že tam narazím na nepřítele. Trigné to shit. Our resistance contacts had heard rumors Advent might be rolling out a heavy infantry armor system. Looks pretty tough. I'm going. Advent forces sighted. Duh. Sniper má snad Overwatch, ne? Tam nedohodí! Fuck you. Tady máte flashbang, dělejte si co chcete. Hopsej si jak chceš, to mě netrápí.
Jak se může trefit, je dezorientovaný. Tref se, prosím, pro boha. Díky bohu. Mám pocit, že když se skočím tady, tak v tu chvíli... Už je hodit granát. Jak to? Už tam dostřelíš a potřebuji zbavit tý dementní... tu dementního štítu. Cover nikde. Overwatch. On Overwatch. Scanning. Rozšredím ten zbytek. Yes. On to přežil! Jak? Proč mi to děláš, hro? Samozřejmě, protože proč, kurva, ne? Proč ty na nikoho nevidíš, či jsi skurvený odstřelovač na skurvený budově? Plus. Až fucking 50%. Tohle vysave skemuju, protože to je prostě... Aha, nepotřebuju ani. Na ní buď nikad neuví, pocať. A to už se podhalí těm, ne? Ne, pěkně, okej. Okay. Fire in... oheň v díře, oheň v díře. Ah.
Firebrand. It's time to go. Oh, I can handle that. Where do you want it? Advent troops here! Tyhle ty skurvy hnátí. Yes, hit. Of the exposed access point. Need a light? Stáze? Koho? Jo, dobrý. Ne, hackera. Targetní. Pojď Grace aspoň. Yes! Ani nešel do stáze, OK. Doraž ho. Vedle. Zastázují klidně znova. Jakože ve stázi je nesmrtelná, tak mě to netrápí úplně. Security.
Heretic, ale dobrý. Aspoň máme ten základní vstup. Successful acquisition of the advent files. Eliminate any remaining hostiles in the area. Tired of waiting around. Light him up. Shit. Prosím, proč se nikdo nemůže trefit? Aspoň za dva, když ještě nic, no. Krvácí nebo je mrtvá? Stále krvácí. Krvácí! Oh, yes, krvácí! Okej, jdem zkusit Evac. Yes, a evakuuj. Co ty, kam až doběhneš? Zkus ho stref se. Yes! Mrtvej. Bleeding, oh yes. Nic moc, ale doable. Vem ho na... Ten pán střílí skrz kámen. Ale jen občas. Na to, že to byli nováčci a byli naprosto přelevlení, já si myslím, že dva kriticky zranění jsou ještě docela v pohodě. Sniper a jedeme domů. Vítězství pro XCOM, vítězství pro zemi. You might get Advent to surrender after all. We must
Allow these dissidents to fill our hearts with fear. Their victory today is a minor footnote in history. A small bump. Zraněn. Ty jo, oni jsou kriticky zraněný a mají jenom 12 dnů, to je úplně... Ah. Shinobi novej. Z tebe máme Rangera. Ty budeš týmový medic. Si vem Death from Above. Co seš ty? Gunner, yes, me likey. Jseš Assault, nic moc, ale pořád docela dobrý. Co z toho měl získat informace? Kde jsou moje informace? I want my informace. Inženýr, ano, plus. Potřebuju nutně novýho inženýra. Tak, ty dodělej toho inženýra. No to nemám teďka. Inženýr, yes. Yes. Se vrať healovat. Commander, our ring facility is currently idle. If we have the soldiers to spare, we should deploy them on a covert action with the resistance. Oh, but we don't have soldiers to spare. To je ten problém, kurva. Jo, to, teď já se tady taky kvůli tomu vstekám Poison Fishy, že prostě 6 lidí vystřelí a je ani jeden se netrefí. To je prostě, to je trestuhodné. Rescue Resistance Contact. Ruky. Počkej, ještě zajímá. To já se vstekám, to jako, to... Což je to žádná, ale... Zraněn. Ranger ještě 4 dny, to je z mýho alfa týmu, že? Ranger. Jo, Ranger mýho alfa týmu je pořád ještě... Když za 4 dny je můžu začít deployovat. Na 4 dní, bohužel. Nemám prostě vojáky. These findings will likely prove crucial to our ongoing efforts, Commander. Combat armor, oh yes, plus. Nebo magnetické zbraně, co chci víc. Tohle je dražší. That work begins immediately, Commander. I'll contact you when I have a full report available. Dark Event Barriera expired. Oh yes. Už mám husarskovodu plnou. Čekám, až nám vyskočí nějaký nový Air Patrols. Co se dá dělat? Nový cíl. Resistance personnel, to je.
Tam toho resistance personelu stejně mám docela dost. Rekrut. Potřebuju lidi. A to stojí informace. Ne, to stojí zásoby. Oh shit. Stavíme relátko. The elders don't spend a lot of time worrying about the difference between soldiers and civilians. It's all the same in the end. Our friends in the resistance are paying a heavy price with the chosen Intel running package, loose. VIP capture only. We can to take them down before they hit again. Viper rounds. Výborný. Nový cíl, recover, Intel, nechci Intel, teďka ne. Guerrilla Tactics School, Officer Training Path, as well as the new skills and benefits. Laboratoř, výčekové středisko, militáře, celnější vazby. Guerrilla Tactics School, stav. Ty zatím začni čistit. Tam potom budou postavená relátka. Pět informace, já nepotřebuji informace. To potřebuju, ale ne tolik. Magnetický zbraně. Inženýrství. Vyrobit předměty. Yeah, using scavenge plates, this suit provides superior protection. Oh yeah! To všechno stojí slátaniny a to je drahý, oh můj bože, to je drahý. I should see if any of the troops have been keeping count on alien kills. Might be a useful. Posadte to relé, děkuji. We're reading you. Tak ty tady stojí navázat kontakt 80. Bude stát i tady, že? 80. Říkat, a kdy dostanu ten bonus? Vnitřní záčistí 2, všechny mě zjiští na 15%. Na, jo, nemám navázaných dost kontaktů, takže potřebuji navázat víc kontaktů. Tady. 5 dní, informace Intel package very light. Tak jo, když mi zbyl čas, tak to vezmu. Commander, I'm getting faint traces of a signal coming through. Someone on the ground is trying to reach us, but I can't make it out. Keep your eyes peeled for possible contacts. Commander, we'll need to have one of our troops equip the Skulljack for use in the field if we're going to make any progress towards our current objective. Když odstraníme toho nováčka, tak to stejně s tím neudělá. A když odstraním i toho Assaluta, protože ten je úplně fakt k hovnu. S tou brokovnicí. Tak to stejně má, ale to stejně nic neudělá, dobře, tak tam stačím Boba. Kde z nich nejrychlejší? Kdo má takovou velkou šanci, že by z něj ty? Z něj mohl být Shinobi. Filtruj. Boost a wait. Got an urgent
Mission coming in for you now, Commander. I had high hopes for the resistance under your leadership, Commander. And you have outdone yourself. Commander, I've learned that we have new opportunities to strike at the Elders, should you wish to pursue them. Proč nemůžu? Avenger plotting new course. Setting course for the Arctic territories. Setting course for the Arctic. Ještě zpátky do Sibiře. A nechám vás, dokud to půjde, ignoruj. Protože co to je za cíl? Intel package. Destroy alien relay. A zabrání to temné události veteránských jednotek. Počkej, tak tam pošlu BT. Commander Tigan and Shen aren't going to be happy if we don't put the Skulljack to good use. We should have one of our soldiers equip it before they deploy. Přidáme ještě jedno nováčka, tak už to, jo, tak už to ubírá. Tak to teč. Shinobi Gunner. Jo, zkusíme to takhle. Měli by být schopný teďka, když už mají trošku víc, trošku vylevlený. Evac Flary, Conceal Start, Slamy, 9 kol. A vykrádáme vlak, dobře. Co možná mohl vybavit víc lidí lékárničkou. Menace 1-5, we've got a bead on the Advent Data Vault near your position. Be advised, self-detonating charges are in place at the target. Move to disarm and extract the package before its contents are destroyed. Commander, I'm getting faint traces of a signal coming through. Someone on the ground is trying to reach us, but I can't make it out. Keep your eyes peeled for possible contacts down there. Heading there now. Kontakty odboje. Já budu mít kamarády. 10-4. Proč ty máš klasickou pušku? Proč nemáš fancy pušku? Got it. Moving. Hackerino Bambino. I can cover it. Already there. Rotačáková lady. Snipera šoupnem ho zatím sem, protože ty pod... Jo, ty už můžeš jenom nahoru. Tak to je noise. Pojď sem. Time to motor. Rolling out. Kde pak, kam zmizela? Soundtrack? Ever Vigilant a krycí palba, oh yeah. Se nechci prozradit už u tohohle malýho zmrda. Dobrý, oblítá nás. Understood, moving out. Proč jdeš tudy? Ze všech možných míst, proč jdeš tudy? There now.
Prozradí mě tohleto? Neprozradí. Oh yeah. Copy that. Že tam někdo přešlapoval. Ne, dobrý, tak to přešlapoval v pozadí někdo. A neříkej mi, že to jsou, že to už jsou obrněnci, že ne. Když HPčka má, je to spíš Mewton. No need to ask twice. Jo jo, vlakontejner je z původní hry, no. Tak, ty půjdeš tudy, ty jsi naše hlavní jednotka na blízko. A vezmeme to, že budeme pršet smrze z hora. Máme výškovou výhodu. Roger, I've got my eyes on. Jo, to bude Mewton podle zvuku. Nebo Brute. To by bylo horší, ale... Další! O můj bože, kolik těch otravných věcí mají. Fortify. Tak schválně, zkusíme přepad. Ty dostřelíš tady na nějakou bum-bum věc. Jo, ok, tak ty to bereš bumbu. To bude náš zahajovací manévr, bum-bum věc. Hlídka, hlídka, tve ne. Overwatch. Ty budeš střílet. Ještě máme, já jsem si říkal, že to určitě nebude poslední. Vidíš odsaď na ně? Asi ne, co? Jo, tak jo, Overwatch odsaď. Ty, bum bum. Trefí se aspoň někdo! Grace aspoň za 3. No, tak co se dá dělat? Zastřel... 97%, jo? Všichni vidíte, že je tady 97%, jo? 97. Ah, díky bohu, já už myslím, že se zase netrefí na těch 97%. Tak, ty poběž sem. Yes! Kill! Ti nepomůže, kámo. Dobře, ty jsou nepříjemný. Shit, granátometníčík. Tak
Ten granátomečík bude problém. Ten bude velký problém. Jenom za dva, proč? Potřeba bys ho odsaď vyhnal, takže... Holding this position. To zabí. Tak ne, přežij. Ne, aha, on se zastázuje. Mhm. Příjemné. Padesát sedm, pojď. Věřím ti. Yes! Zasah, zasah. Skoč sem. Doraž toho granátomečíka, prosím. Yes! A ty... Vedle. Smutný. Samozřejmě střílí do tohohle. Samozřejmě, že mu dá kritik. To zkusíme jinak. Ne, to prostě nejde, aby si toho skurvený pičoviny nevšiml. Vyprcaná věc. Dělám takhle, když doběhneš k němu, tak určitě se trikne toho skurvisina vzadu, pokládám. Netrikne, výborně, double barrel.
Ready? Yes! Kill confirmed. Oh no, kill. Toss me some ammo. Zase žádnej scope. Is it clear? Shit, on má cover z toho mího. Ale dobrý, je mi to k hovnu. Brášku, nacpím mu tu zbraň do prdele a zmáčkni spoušť. Zaměřovač. Supresor! Yes! Menace 1-5, this is Avenger. We have positive confirmation of the target package. Move to acquire. Jo, teďka přijde tenhle ten sráč a my ho objevíme. To už mě netrápí. Teďka na ní mám celý kolon navíc. Tak a ty... pojď někam blíž, protože ty budeš hackovat. Running around the clock, but you'll never see them loading or unloading any cargo. At least not where anyone can see it. Overwatch! Copy that! Zavoláme si Skyrangera. This is Firebrand. Evac request confirmed. Hold tight. Will do. Pojď. Za dva Greys, aspoň něco. Tref se, prosím, 80, vedle, že já něco čekal. Tady jsou ty, ono jich je víc, Muton i Berserk. Ten jí stanne, výborně. Zabije ty krabice.
aspoň Muton dole. Zachráníme civilistů. Za pět. Za pět. Se enrage ne. Až 7. Sedm. Osmdesát čtyři, jo? Kolik dá granát? 3 až 6. Ho, ne, ale počkat, mi to nebo tělo. Yes! Fucking dead! Mimozemské slitiny, yes, je to tam. Mimozemské slátaniny. Finally. Getting it done. On Overwatch. Come get some. Vy overwatchujte. Ještě si vezmu loot. Elite magazine. What's over there? Exfil. I guess that'll be okay. Tak, exfil. Packing it in. Let's do this.
Heading home. I guess that'll be okay. Touch. Let's go. I'm going. Touch. Heading there now. I'm going. Máme kešku. On to nedoběhne. Evakuj se, ty krávo. Ale jo, docela úspěšná mise. Status confirmed. Mission accomplished. Jeden zraněný jenom. To ujde, to ujde. We must never allow these dissidents to fill our hearts with fear. Their victory today is a minor footnote in history. Tak chci vědět, co jsem všechno dostal, protože by z toho měl být hezký kus zásobiček. If every mission goes this smoothly, it's only a matter of time before we regain control of the planet. Protektor, in your grenade only slot gain bonus. Bonusový damage, any damaging grenade in your grenade gains bonus use. Ne, chci center mass. Supresor. Mimozemské slitiny 10. Oh yes. You come across any skilled recruits out there? Já vím, že mám všeho málo. Commander. I've been digging through some of the old data files Central has been holding on to since before the war. Suppressors allow engineers to produce these upgrades. Yes. Interesting choice. I'll send word as soon as we're finished, Commander. Za 9 dnů budu muset moct vyrábět vlastní supresory konečně. A za den máme Gorilla Tactics Cool. Informace určitě. Mí lajky. Gorilla Tactics Cool. Pomsta. Spolubojník zemře nebo je těžce zranit, zkaž dva náhodné taktické bonusy po dobu dvou kol. To je moc drahý. Dobře, tak tohle chci. 250 zásob. Dobře, potřebuji někde okamžitě sjehnat zásoby, protože na to si šetřím. To chci. Strategic resource located. 45 informací, tak jdem navazovat kontakt. Commander, we've utilized all of our available communications capacity. We can't establish any new contacts until we upgrade our systems. Local regional contact. We've managed to track the chosen hunter to this region. Located. Intel. Supply a recruit, supply, takhle to chci. Setting
course for Sector 1, the Arctic. Já jsem nikdy neříkal, že ten překlad byl dobrý. Jenomže je hotovej a oficiální. A možná zaplatím ten influence a jsou na dvou stovkách. OK, ívek během jednoho kola, 7 až 9, extrémně nízký začít. Nebo takhle, je to ten nejvíc ofiko překlad, který se dá najít, je to s požehnáním vydavatele, tenhle překlad. To je destroy mise. Aha. OK, search and destroy. Tak jo. What would appear to be a single is actually a swarm of tiny robotic units working in close coordination to snad ne. To maintain a cohesive form. To nemyslej vážně, že už na mě vrhnou tyhle ty skunda ksichty. V případě já jdu vejš, protože tomu se chci 100% vyhnout. Tamhle další věc nějaká. Vždyť toto mělo být velmi nízká připravenost nepřátelských jednotek. Oni mají fucking spektra. Sily, precis dezorientace, no tak ani nápad. Sektoid s touhletou mrtkou, samozřejmě. Jak to, na to nevidí můj sniper? Kdo na to vidí, pro boha? Když ne můj sniper. Aha, ty. Dobře. Graze. Za dva, Graze. Maybe a flesh wound. Zase, kde jsi tam psal do píče? Nebo
Bo jak tam může dostřelit, kurva? Jak tam může dohlídnout a dostřelit? Čepaj si taky hodil Overwatch, no. V tom případě já ho budu muset přesunout tam. Tady na něj už by mohl vidět i sniper, ne? Jo. Ne, musíš střílet ty, protože ty máš conceal. Roger, I've got my eyes on. Orders confirmed, on the move. Roger, I've got my eyes on. Stejně žije s jedním podělaným životem. To není možný. To jsem kaflus nejet. Že? Ne. Přitáhne si snajpera, protože proč ne? Mind control, protože proč ne, že přece. Aspoň že jen spanikařil. Holotargetního. Já nevím, jestli mu to... Jestli mu to... Ne, to nedohodí ani, okej. Tohle se dá považovat za aspoň minoritní úspěch. Could use some ammo over here.
nechci brát studi, protože to mě určitě uvidí ten hlídací sráč. Nebo ne? Flanking my position! What's over there? Fast. Roger that. Okay, a ty vem granát. Prosím ho tam jítni. Nevím, umři třeba. Sedm až 9, 2, 4, 6, 7. Yes, je to instant. Se říká takzvaně rozmrdat na mrtky.
okay? Overwatch. By the numbers. Za 11. Žer olovo svině. Yes. Menace 1-5, we confirm destruction of the relay. The alien transmission is down. Eliminate any remaining hostiles and move to evac. This is Firebrand. Evac request confirmed. Hold tight. Ještě kolo přiletí Firebrand, tady musím zřešit podělanýho spektra. This is Firebrand. It's time to go. I'm going! Jenom jeden trošku přičoukovaný, to je v pohodě. Yes, tohle byla skoro téměř flawless práce. Firebrand is returning to base. Status confirmed. Mission accomplished. Vítězství XCOM, vítězství pro zemi, oh yeah. I would like to assure the citizens of Advent that our peacekeepers will stop at nothing to prevent further attacks by criminal elements, such as the one that occurred today. Good work out there, Commander. The aliens must be getting nervous by now. Mr. Meče, ano. Ever vigilant. Mass. Zásoby, kontakty odboje. Oh je, tak to jo. Kontakty zadarmo jsou kontakty zadarmo. Osm dní, enemy mat... Oh yes, to si vezmu, děkuji. Free captured rebels a jsou to od Surkis. Setting course for the Arctic. Commander, I'm getting faint traces of a signal coming through. Someone on the ground is trying to reach us, but I can't make it out. Keep your eyes peeled for possible contacts down there. Go.
Commander, we'll need to have one of our troops equip the Skulljack for use in the field if we're going to make any progress towards our current objective. Ještě nestihnete, co? Potřebuju těch 30 peněz od někaď. Setting course for the Arctic territories. No, teďka budu muset pár cílů ignorovat. Supresory. Hedži! Co mě bude stát supresor? 15 zásob jenom. Oh shit. I saw Tigan muttering to himself in one of the corridors. I'm not sure he even noticed me. Bradford trusts him, but I'm still keeping my eyes open. V případě Advanced Suppressor zahájit. Protože si budu takhle levný. Už jsme u těch levných věcí. Děkuji, dostanu. Commander, the factions have readied proposals for various covert missions. We should head to the ring to plan our next stop. Just give the word and I'll get started, Commander. 7 supresorů. Když to vybavím svým husarům. Ne, velení, kasárny, squad management, husaři. Ale ne, asi musím jít takhle dementně. Přes soldiers. To stojí zásoby, ale můžu, aspoň už mám nějaký nový rekruty. Vojáci. Advent's got their propaganda machine working overtime. We're still seeing a steady flow of migrants heading into the cities. I'm not sure they have to do all that much convincing at this point. And I'm not sure I'd trade my freedom for a few hot meals and the cure for the common cold. Well, maybe not. But what about the terminally ill, the elderly, or the disabled? The aliens can offer them something we can't. Something most people would trade anything for. You're wrong about that, Doctor. We can offer them freedom. Even if it means they have to endure the pains of being human. I just hope they see it that way. Tak, jo, to je vlastně ta z druhého týmu. Ne, to je naše hlavní vlastně. Combat awareness, grants 10, when on Overwatch. Rychlost, plus 1 k pohybu, plus 1 k životům, plus 10 k úhybu, dáme ti třeba plus 10 k úhybu. Specialista. Jo, to je náš field medic, tady máš supresor. Crit chance, zásobník 100. Rozšíříme ti zásobník. Tyve, můžu dát tlumič na rotačák. Truly a blessed society. Můj sharpshooter. Supresor. Já chci na něj spíš steady aim, nebo ne, ten hair trigger chci. Můj technik. Hmm.
je druhý specialista, jo, a to už je sekundární tým. V případě dáme i tady granady, ten má na hovnu pušku, to nechci plejtvat. A řekněme, že bych teďka šel třeba semka, jo? Extract supplies, dobrý. A řekl bych husary. Aha, jenom 6 hodin mi to přidá. Takže stejně bych potřeboval to. Another important step forward in our research. These magnetic based weapons are a lot like the early railgun prototypes. They fire projectiles at extremely high velocity. Pistol, magnetický granátomet. Gauntlet Mark 2, Mag Shorty, Advanced Magnetic Weaponry. Samozřejmě si lepší weaponry. What can I do for you, Commander? Můžu dělat magnetickou pušku, která je lepší, magnetická nebo laserová? Laserová je levnější. Magnetický granátomet. Musím vyčkat na schození zásob. Nový target. Hack. A to jsou zase informace. 4 dny. Bych na to poslal dragony. Tak to ani tak to nestihnu ani ti. Tak na to tak to ne. Informace a intel package, recover item, find the lead. Setting course for East Asia. Commander Tigan and Shen aren't going to be happy if we don't put the skulljack to good use. We should have one of our soldiers equip it before they deploy. Ty taky nestíhaj. Já musím rychle to. Course for Sector 1, the Arctic. Priority message coming through, Commander. Putting it on screen now. You have made considerable progress against the aliens over the past month, Commander. I hope that your ongoing efforts will only lead to further success. There are only so many places you can hide, Commander. And I'm running out of places to check. One of the Chosen is getting closer to finding us, Commander. We should use every opportunity we have to take them out before that happens. A new chance to disrupt the Enders' plans has presented itself, and I am eager to proceed. Co to je? Advent Retaliations. Quick response mission that you should not ignore.
Retaliation, ok. Setting course for the Arctic. Commander, we'll need to have one of our troops equip the Skulljack for use in the field. Husary, na tohle to rozhodně husary. To by tu pistol zahoď. K ničemu. To by taky. Ty taky. Měl pistol jenom ještě jako odstřelováč. Ty si taky vem medkit. Budeš druhej medic. Co se to děje s oblohou? Kdo kouká zpátky? Intel rate. Oh, intelligence gathering listening post and you get a crucial and enemy operation. Unfortunately that was discovered, that was closing, destroy it and eliminate the agents. Create strike force before they can destroy data, allowing us to extract the device before adventure groups. Delivering parameters for conducting blah, já to nestih. Oh. Failure will prevent us from conducting intelligence gathering operations in this region for some time. To je na piču. Proč jsme tady vysazeni takhle na hovno? Takže my jsme tady v té budově, v kostele. Hmm. Teoreticky sniper může být tady na té střeše a kryl by tady tu stranu, ale to bude na hovno. Jeho... Jo, tady je taky střecha, dobrý, hodím ho tady na střechu. Poradit s kabeláží, protože mě tu otravuje. Dobrý. Tak, odstřelovač. Ty máš velký doběh, jak jsem ti odstranil všechny věci. On the move. Já ovládám i tyhle. O, oh, můj bože, já ovládám i resistance. Closing on target position now. Oni mají schopnosti. O, můj bože, to jsou ty, to jsou ty lidi, co jsou na tom nasazený na Intel jobech. Oh shit. To je cool. To je velmi cool. Got it. Moving.
That's the Elder's warlock. All reports indicate he's nearly as dangerous as they are when it comes to psionic capabilities. Stand proud. Silné stránky, fatality. Overkill. Aspoň, že je slabý proti templářům, ty vole. Dobře, templář má jedinou práci, zmlátit ho. Chosen in battle are far more dangerous. Dobrou. Warlock. It's one of the chosen. This mission just got a little more dangerous. Stay on top of its position and try to take it out. Okay, tak tohle bude sranda, no. Ty dohodíš tam? Ne, kousek. Ty dohodíš tam? Ano. Boom. Shred. Muton. Get it together. Gonna need to reload soon. On my way. Thank you.
zkusíme, jestli ho můžeme hacknout. Ještě já bych rád. Tak to zkusíme znova. Takže to půjde. Věřím tomu, že to půjde. Problem, boss. On Overwatch. I'm on it. I'm on it. I hope it's worth it. Moving to Overwatch. Will never cease their attacks. Soldiers cannot last forever, Commander. Their blood is spilled in vain. To the honor of no one. Die for your hollow resistance. It will make no difference. Roger that. Come on, hold on! Ty, naběhni sem. Jak to, že na ní nevidíš? Ty mu čumíš přímo. Mám tu první retaliation.
That's affirmative. Za dva brokovnicí. Retaliation, útok na odboj. A mi mi neříkej, že tohle netrefila. To není možný, to si ze mě někdy dělá prdel, ne? Oni mě vyženou z těch dobrých pozic, kurva. Jsem jenom v půlkovém coveru. Flashbang. Ne, ty jsou i v normální hře, akorát tady jsou tady zařazených víc typů. V normální hře bráníš ty civilisty. V tomhletom modu. Chosen mě tu disuje, ty vole. Jo, to je alternativa těch terror misí, ano. Cože? Na takovou dálku to si dělá píču, ne? Co to je za mrtkovinu? A proč tohle to zase nic neaktivovalo? Narvím tu brokovnici do ksichtu. Vystřel.